Berenstain Bears Camping Adventure je hra na Mega Drive a jistý je to, že to bude něco s medvědama. To je asi tak všechno, na co bych si vsadil. No jo, to jsou jasný medvědi. To už vidím tu grafiku. Je to sice horší trošku grafika, než byl Yogi Bear, ale určitě. Už je to tady, to jsou divný medvědi teda. A takže co pak tady máme? Počka, tohle je Mega Drive. A já to hraju na klávesnici, jo. Je to možný? No je to divný, jsem to většinou hrával na gamepadu. Divný, že to jde. Takže co to je tady? Sestra Bear, sestra medvěd začne, brácha medvěd začne, anebo dva hráči najednou a dáme si tady nějaký volby. Obtížnost, hnědej medvěd. Na čím se to mění? A nebo Bear Cup, to nevím co je, grizzly, to bude asi těžká. Takže dáme si hnědýho. Zvuky, muzika, tři tlačítka. Máme tady sbírání věcí, používání věcí a skákání. Takže žádný střílení bazukou ani mlácení. Nějaká míru milovná hra tohle. Dáme si teda... Jo, ségru, medvěd, dá. Aha, to jsem úplně nechtěl, ale dobře, vyzkoušet se to musí. Medvědi přijeli do lesa autem. Já jsem nazbíral dřevo. Ale nechoď moc daleko od kempu, ujistí se, že se vrátíš před, než bude tma. Už hraju, aha. Jo, takže první, co udělám, vlezu tady do nějaký jeskyně. Tamhle nahoře bych šel rybařit. Co to? Jo, sbírám, aha. Sbírám, skáču a používání tady ještě nemám. Já tady sbírání medu a... Co je tohleto? Nějaká přírodní procházka. To bude míru milovný, takže já si jdu na procházku asi ne. Tam se mi nic nemůže stát. Aha, tam nejdu, aha. To se mi asi musí odemknout nejdřív. Aha, sakra. Já nechci sem. Tam je to nebezpečný, to je vidím. Já půjdu sem nahoru na ryby. No taky nepůjdu. Tak já prostě musím do té jeskyně. Já nemůžu ani do jeskyně. Oni mě nechtějí nikam pustit. Nějaký ďábelský les. Já můžu čumět nahoru. No to je sice hezký, takže na med taky nemůžu, to je mi jasný. Jo, počkat. Nemám na to čumět. Čekat takhle cedule. A použít. Sebrat. Start. Aha, startem, tak to by mě nenapadlo. Ale co to je? To je něco je? Dejte mi to. Mám síťku. Hehe. Masakra. No, musel se hnedka na začátku přeskákat. Zlej pták, jako vždy. Mě zobnul. Sakra. Já tě chytím do toho. Fuj, jsem myslel, že po mně jde. Jenom tak na kouk. Co, můžu tě vůbec chytit? Síťka na motýly, ne? Asi nemůžu. Jau, já jsem tady medvěd, vládce světa. Kdybych tam šel... Normálně to přeskákal, tak už jsem tam dávno. No, tak už jsem skoro na konci hry, takže se podívám, tamhle nahoře mám 4 životy, pak tam mám nějakou životnost. 0 motýlů, vlastně, budu sbírat motýly a 100 bodů asi. To bude nějaká trampolína. No, jabko, no, pták, nevím, jak se mám zbavit, skočit mu na hlavu asi. Se podívám, nejdřív sem dolů. Tenhle na mě určitě vyskočí. Tak, po něm. Ale tohle já nechci, tam já nejdu, to nemám rád ten balon.
Ten pták tady bude opruzovat. Ježišmarja. Já tam nevyskočím. Ono se to samo rozskáče. A hele, jdeme chytat. Počkat, tady toho zabiju. Ježiš, já jsem se bral normálně, tak na co mám tu síťku? Už je tam zase ta vrána. Co s ním? Skočit mu na hlavu. Ne, shooter, vem si ten shooter. Co je to? Tak. A můžu házet. Konečně mám nějakou zbraň, tady něco chodilo. Dostal do kebuly. Vránu tam radši nechám. Co to je tohle? To je divný takový. Ježišmarja. Tak. Chtěl jsem jí tam nechat, ale již otravovala, no nedá se tam jít nahoru. A sakra, tohle vypadá nebezpečně. Mhm. Přeskáču. Neměla být tohle nějaká pohodová procházka. Zatím to teda nevypadá. Aspoň, že mám těch šutrů nekonečno. Já jsem myslel, že budu mít jenom jeden. Tady bude nějaká smrt určitě. Tohle teda jako míru milovnou procházku teda nepovažuji. Au. Oh. Ale mě to úplně nezabilo, jenom mi to vzalo srdce. To je dobrý. Čekejte. Ježišmarja. Je hele, co to? Plná životnost. To vypadalo jako tady chodba, jsem si říkal. No jenže já už nemám síťku. Já tam už nevyskočím. Jsou nějaký bonusy. Tamhle je síťka. Možná, že se síťkou bych tam došáhl na ně. A je na ty. Šutrem je neseberu. Tak. Teď se rozskáču. Tohle radši sejmu, nějaká chodící houba. Teď se někdo napadne, zatímco budu tady blbnout na tom míči. Nechci to jabko. Do prčic. Dobrý. Aha, tak musím nejdřív slíst, pak ho sejmout. Tohle asi nesejmu. Tak, už mám síťku. Tohle je zase co? Vupice, nebo co to je? Já nemám šutry! Jak to, že nemám šutry? Kam se poděli? Tam nahoře, ale něco jsem asi měl... Já jsem úplně jak bez ruky, bez šutrů. Šmarja, nemohl jsem si vzít toho normálního medvěda. Já nechci chodit tady s tou ségrou. Růžovou. No, já čekal, že bude něco dělat. Maria. Tohle si ale vzít chci. Tak. Skunk. No, to je dobrý. Ježiš, opice, všechno. Tohle chci. Tak si to nevemu, když to chci. Aha, skunk tam chodil. Shooter. Nutnost, tak. Všechno zbiju. Tady se ještě podívám. Ten je bezpečný, na tom skočím jenom na hlavu. Ono tohle už je horší, ta houba. Se tam nechce za nima chodit, ale byl jsem zvědavej. Životnost ještě mám. Tohle mi dá asi životnost, mi to nedalo, nesmrtelnost mi to dalo. Tajná chodba. A já už zase nemám tu štětku, nebo jak se tam... Já ho mě zobnul. Tu síťku na motýly nemám. Nevím teda, k čemu je, když oni jdou sbírat i normálně, ale že bych na ně rušák jako tam dole jsem nemohl.
když jsem ji neměl, ale jinak nevím, k čemu by to mohlo být. Se budu týden skákat na ten balón. Tak. Jo, takže teďka to tady asi zjistím. On se tam nechce zjišťovat tady u toho blbýho. Nepůjdu tam. Ježišmarja. Já zase nemám ty šutry. Já nevím, kde o ně vždycky přijdu. No, hlavou jsem se praštil o hada. Počkat, tam nechci ještě. Nechci. A nebo jo, tam je jenom asi bonus. Ne, bohužel je tam cesta dál. Tady byl pták, mě tady bude otravovat. To je dlouhý level teda na to, že to je první. Já potřebuji šutry. To je jako jich nepřátel. Šutry, hurá. Mám šutry. Mám jich nekonečno. Asi když mě někdo trefí, tak mi je vyrazí z ruky, nebo já nevím. No, nevyrazí, tak já nevím, kde jsi. Sbírač šutrů tam je. Seberu. Ne, to bude blbý. No, teď mě to dokonce vrátilo. A šutry mám furt? Ten level trochu šílený na to, že je to první level. No, tady máš šutr. Tak, srdíčko si vemu. Tady nebude tajná chodba, to nikam nevede. Tak tam, to by to na hlavu už nehodím. On mě nezobnul, už chtěl. Tak, skočil jsem i ptákovi na hlavu. To, co je tohleto? Nějaký dort? Nebo hamburger? Nebo... No, dodá mi to trošku životnosti. Hele, exit, konečně po půl hodině. Uf, a já bych chtěl vyměnit... Ježíš, to ještě není konec. Já jsem chtěl vyměnit hráče za medvěda, ne medvědkyni. No, stejná hra je se šihadlem ještě ke všemu. Tam byl motýl, ale tam nejdu. Tady taky. A přijde skunk, ale já to vím. Já jsem ho určitě trefil. Přilítla tam vrána a schytala to šutrem mezi oči. No a jak já se dostanu teďka tamhle nahoru? To mě taky zajímalo. Se tam nedostanu. Nemůžu sebrat věc ve vzduchu? Nemůžu. Tak to nevím, to jsem měl asi skočit na tu vránu a od ní jsem se tam měl odrazit. Ale nevím, jestli ty šutry tam dolítnou. Ale další šutry. Že už brát nepotřebuju. Ani to nejde. Ještě než to vyleze do toho kopce, to je hrozný. Na míči nemůžu házet šutry. No, sejmu. Ten je tady bezbraný. Tak a máš to. A když už jsem ho sejmul, tak se tam ještě podívám, jestli tam něco náhodou nebude. A tamhle je nějaká plošina nahoře. Nebude tam náhodou tajná chodba. Tam tudy asi přijdu. Z nějaký jiný tajný chodby. Počkej, já to tady dělám nějak blbě. Já se mám určitě jenom takhle jít. A to úplně stačí. To je na mě zkouší. Původně jsem mu chtěl skočit na hlavu a pak jsem si říkal, mám vlastně šutry, hodím šutr. No. Skončilo to tak, že mi ubral. A když já se podívám sem ještě nahoru. Tady je to nějaký zalidněný zvířatama. Tady by mohlo něco bejt. Sakra. Tak, ale to se tam jdu podívat. Protože tam to někam vede.
A to je jenom pro experty, kteří dokážou tady vyskákat nahoru. Co to je? Nějaký bonus? V opice, blba? Já nemůžu skákat. No, oni mě, to dělají ty opice, že nemůžu skákat, oni mě držej. Hm. No, něco, to, něco už jsem sebral. Pár motejlů, jo. Co je? To je konec, jo? No, už jsem myslel, že hraju dál. Oni se tam v opice klidně blbnou. Takže to byl speciální bonus, ale já jsem šel původně sem. Šutry mi sebrali. No, tam asi nepůjdu, to je moc nebezpečný. Jasně, houba vyjede nahoru, nejdřív si tam blbne dole. Když si říkám, už nikam nepojede, tak tam vlezu a ona tam vyjede samozřejmě. Ale tohle bych si mohl vzít. A už to mám, aha. Všechno tady rošlapu. Seberu to jabko, chci taky. Tak. Mravenec to schytá. Druhý útočný mravenec. Šutry. Dej to sem. Jo, takhle, já můžu mít jednu věc jenom. Aha, to mi docvaklo brzo teda. Protože ono je tam takovýho místa vedle toho šutru nahoře. Jsem si myslel, že můžu mít víc věcí. Tak možná takhle přicházím o ty šutry, že si vemu tu síťku a tím pádem už nemám potom ty kameny. Skunk. Teď to určitě schytal. Dej to sem. No, takže už jsem si jistý tím, že jakmile dojdu nebo dokončím ty útoční mravenci. Jakmile dokončím všechny levely. Takže už tam další mapa nebude a bude konec hry, protože to je strašně dlouhý. Tady je zřejmě život. Ten je někde pode mnou a tam se asi jen tak nedostanu. Útočný mravenec. Útočná houba, všechno je tady útočný. Další jo. Tamhle nahoře jsem viděl jabko. Jenže tam asi nedošáhnu. Abych musel mít asi síťku, jestli to funguje jiná jabka. No jak se dostanu dolů, tam byla tajná chodba s životem, to chci. Ježišmarja. Tak síťku nechci, protože radši budu mít šutry. No. Ježiši, to se strašně blbě skáče. Co bych ho zabil šutrem a je to. Čiže když půjdu jenom takhle rovně a spadnu na ten míč, tak tady nemusím šaškovat. No. No, tady mám šutry navíc, zbytečně. Do toho kopce to strašně blbě chodí. Tam nejdu, i když je tam srdce. A je zase přeskakování. A tohle není moc těžký. To je taková pohodička. Bych potřeboval ty šutry umět házet i níž. Ne, jsem to nevychytal. Tak tohle je velký přeskok. Tohle někam odjede, no je to jasný. By tady být už konec. Já jsem si šel na takovou míru milovnou procházku a už tady bojuju o život takovou dobu. Další mravenec, jo. Neskoušej ani chodit dolů, když už chodíš sem. Když jsem je tam vyvraždil, tak se tam podívám. Jak to, že jsem blikal, co se mi stalo? Jsem vůbec neviděl. Jezdící v opice?
mám 30 motýlů, předpokládám, že až jich budu mít 100, tak dostanu život. Tak to určitě sejmulo. Pták tam koukal divně, tak to schytal. To na mě štěká. No exit, no, ale to nebude exit. To bude zase nějaký další level, šílený. A na konci bude nějaký boss, který mě dodělá. Síťku nechci. Šutry mi nechali naštěstí. Tady musím jít asi nahoru, tak na to koukám. Co ty? Lezeš mi do náruče? Zřejmě ne. Mohl bych si ho vzít, ale zase tak nutný to není. A radši bych se dostal dál. Ale tohle bych si vzít mohl, tak. Hezky to schytal. Proč skáču tak blbě? Snad si to můžu vyměřit. Trošku. Ale bonus. Já nechci tu síťku. Budu si tady šaškovat takhle trošku. Občas něco chytím, to mi úplně stačí. Ale hlavně nechci přijít o šutry. No, oni lítají čím dál rychlejš. 46, sakra, ty bonusy ty přidávají hodně. No, je konec. A zároveň se podívám semhle. Košík. To vede dál, jo. Já myslel, že se budu muset vracet. To bude nějaká zkratka. A jsem mravenec, to musím rošlápnout. Ptáka jsem mohl sejmout, no, kdybych si to uvědomil dřív. Že já k němu hnedka vlezu a teďka nevím co, no. Teď se rozeběhnu a skočím do neznáma. Ne, já jsem v bodácích. Dobrý. Ne, to nebylo dobrý, tak půjdu tudy. To nebylo moc dobrý, tudy bych neměl chodit. Musím nahoru. Musím dát bacha a rychle dát, já musím totiž doprava dát. Hned jak mě to vystřelí, tak musím dát na stranu, abych skákal doprava. A když dám později, tak už to nestihnu a nedolítnu tam. Ježiši, a nejde tam jít spodem, protože já teďka už se asi nestínu vrátit. Teď ono jde jít spodem. To, co já tady se snažím dělat? Ježiši. Nebudeš na mě řvát. To já se blikám, co se mi stalo? Mi tady všechno daří. Když jsem na tomhle míči, tak on mě nemůže trefit, jo, ten nepřítel. Se mi zdálo, že pro mnou projel a nic. A taky když jsem na míči, tak nemůžu házet šutry. A sakra. Sem vyskočím, ale tamhle ne, to je zajímavý. Tohle musím rozšlápnout, bohužel. Ježiš, tak pojď. Už jsem zabil dva jiný nepřátelé. Už se asi nevrátí, on se vrátí. A nevím, jestli mám sbírat tady ty motýly. Kdyby byly tak strašně vzácní, tak mi v těch bonusech jich nedávají tolik. Že asi to nebude takový terno. Já jsem viděl toho mravence, no, jenže bohužel vidím centimetr pod sebe, když jdu dolů. A skunka tady asi nenechám, oni jsou tady dva. Exit. O, jsem skočil až za ceduly. Co je zase tohle? To je boss. Že jo? No určitě. Ne, počká, tam se dá jít dál. No, to byl normální nepřítel na tři rány.
A nebyl sám. Co když ho tam nechám? Jo, tam nechám. To asi nebyl dobrý nápad, tohle to, to nebyl. Asi ho musím zabít, opravdu. Tak to je asi nějaký bosácký level. No jo. A tohle bych mohl skamenovat. Nemohl, on je imunní. To já mám nula. Mě zabije. To je ale nespravedlivý, my jsme padali spolu a já jsem spadl do něj. No je to. Zajímavý boss, rozdělený na asi čtyři nepřátelé, ale silnější. Takže 54 motýlů, 6 jablek, 3 košíky, 13 hamburgerů a 29... Proč tam mám ten život? 29 štěstí, nebo těch 4 lístků. No, takže tohle jsem level complete. Uf, teda dalo to zabrat. A spíš to bylo takový nudný. Teď se to tak divně ovládá. Hlavně to skákání, ale možná je to tím, že to hraju na klávesnici. No ale já nechci hrát za tady tu ségru. Já jsem si chtěl vzít medvěda, ale znova to opakovat nechci teda. Já bych to ideálně... Určitě, ale zase tak těžký to není, já bych se mohl dostat tady za ty všechny. Ale jsem dělal blbost, že nemám zapnutý ten ovladač. Ježíš, já ho mám zapnutý, ono to jde hrát i na něm. A tady hraju na klávesnici. Pane bože. Jako normálně klávesnice je dobrá, ale tady mi to nějak nevyhovuje. Uvidím, jestli mi to teďka půjde líp. No ale to, tu postavu už si nevyměním, no, to je blbý, no. Abych musel začínat zase od začátku, to se mi nechce. Takže já půjdu asi tady, já půjdu na ty ryby, tam budu asi padat furt někam do vody. Já půjdu tady na met. Ale tady je blbý, že já tady nemám třetí tlačítko. Jak je to možný? Ne, počkat. Mám. Ňam, medy. Šnek. Turbo šnek. Nemůžu tady... Tamhle taky med. Jo, jasně. Aha, takže tady místo motýlů sbírám medy. Starý známý jsou tady. Já jsem chtěl nový nepřátelé všechny. Tady můžu, nemůžu vyskákat nahoru. Vylíz potom taky nemůžu. Nemůžu vyskočit, no můžu. Tady bude nějaký bonus, tady bude minimálně med. No jo. Ten vylík tamhle ten. Tu hej, seberu. A hele. Veverka. Už není. Z tady můžu vystřelit. A co kdybych prostě jenom pádil dopředu? Já tady můžu sbírat medy, to je sice super, ale jako... Že by mi to úplně k něčemu bylo. Co taky říct nedá. To jsou zase tyhle ty jetelé. Datel. Já jdu horem, ono to pokračuje dál. No, tohle už nezastřelím, tak ho zašlápnu. A nevím, co on dělá, ale tady se dá vlíct dovnitř. Oh. Dělají něco vůbec? Zatím vypadají, že oni si tam jenom tak lítají míru milovně a nic nedělají. No tak dobře, asi nestěžuju. Tenhle ten je nějaký akčnější. A začal na mě nějak reagovat. Tak ty zhebni, tady je zase vchod. Já se tam podívám. Pes, jo. Pes na stromě, co to má být? To asi nebyl pes. Musím příště prozkoumat, co to je za zvíře.
Když ono zase, tady to funguje tak, že já něco hodím a chci okamžitě vyskočit a ono to nejde, protože musím nejdřív dodělat tu animaci. No a dřív to prostě nevyskočí. Myslím, měl přerušit ten hod, tu animaci hodu a hned skákat, to by bylo víc hratelný. Šnek se naštval. A tady sejmu šutrem, tak. Proč je tady to skákadlo? Protože tady je trojúhelník. Čtyřúhelník taky ne, sakra, jak se to jmenuje zase. Čtyřlístek. Tam nechám, že oni by se podle mě nic nestalo, kdybych prostě běžel. Co to je, to nějaký mýval? No, stalo by se to, že dojdu do slepý ulice, no. Ale ne, já zkusím běžet dál. Protože já se tady zbytečně zdržuju. A jediný, co z toho mám, že tady nazbírám víc nějakých věcí, které mi stejně jsou k ničemu celkem. Takže když já takhle půjdu, tak se rychleji dostanu k bossovi, který je zajímavější. A ještě navíc možná míň budu umírat. Teďka ale potřebuji jít nahoru. Dokonce jsem tamhle, to jsem mohl sebrat, když už jsem to měl nad hlavou, no. Tak seberu tohle, co, na který... No, bych se normálně vykašlal. A to asi neseberu, no. No tak nic. Ježišmarja, no. Tak dobře, jak já to seberu teď. Ty už tady nebudeš mě tady otravovat. Už tady dlouho visíš v tom vzduchu. No, na něj jsem omylem spát, teda vlastně to jsem chtěl. Tak, zalezu. Vylezu. A skočím dobře. Už jsem myslel, že jsem spadl zase na začátek. Tak a pádím pryč. Co je tohle? Košík? Nic mě nezajímá. To zajímavě na mě skočil. Čekal, že se nejdřív otočí a potom půjde po mně. On prostě vylít rovnou. A teďka potřebuji někam nahoru. A hele, bonusy. Do bonusu se podívám. No, tady mám vyskákat. Tady nejsou nepřátelé. Tady mám jenom skákat nahoru. A sbírat věci. Asi nekonečný level nahoru. No, může být klidně i konečný, protože já tam stejně nevylezu, že jo, jak tak na to koukám. No tak to už se... Hele, to jsou ještě věcičky. Už je konec času. Šnek. A kde bude exit? Já jsem došel... Tady bude. Jsem došel úplně doprava. A nic tam nebylo. Takže zase rychle do exitu. Ještě asi dva levely, abych byl u bose. Tam bude nějaký megačmelák určitě. Nebo sršeň. Ale tohle vypadá na tajnou chodbu. No jo. Dál už to nevede, ne. Tak, tady mám vyskákat zřejmě nahoru. Zabije mě šnek, nevím, jak se tomu mám bránit. Ořechy po mě bude házet. Ale už jí došli. He, už nemá co házet. A ji tam nechám. Asi půjdu normálně takhle rychle dál. Mám životnosti ještě dost. Vylík mě kousnul. A znova? Začínají si dovolovat teda. Co je? Protože ho to nezabilo. Jsem se své spojil o hlavě. To bylo všechno. Tak. Má to za sebou. No to je ten zlej vylík. Pryč. Jak v kličku je. No proč jít? Ono to klouže? Nevím úplně, jestli mám jít dolů, abych řekl, že ne. Když to klouže dolů, tak tam asi jít nemám, ale... Ale kdo ví? Tady nic není.
Že by byl exit někde opravdu dole. No jo, spadl jsem do exitu. Skunk to schytal okamžitě, jen co se tam objevil. Teď mě zabilo něco. Co mě zabilo? Nebo jsem vzal nějakou nesmrtelnost? Jak to, že jsem blikal? A nic tady nebylo. Jsem tady nic neviděl teda. No tak já ho tam nechám, když si nechce nechat skočit na hlavu, tak jeho mínus. No vlastně nikam nevede, musím šplhat někam nahoru. Naštvaný šnek, já ho zabiju šutrem. Tenhle ten mýval je hrozný, protože on tak nepředvídatelně zatáčí. Teď byl na druhé straně, co? Vůbec nemá reagovat. Vylík. Tak, je po něm, tohle si seberu. Jdu sem, ale nesmrtelnost, aha, houbičky jsou nesmrtelnost. Vildo, nech toho. Ježiš, kam to lezu, tady určitě exit nebude. No, samozřejmě, že ne. Jenže na konci taky není. Tak ještě tady se podívám. Tady taky nemůže být exit. Já nenajdu exit. To bude teď největší problém. Někam to vede, ale to neznamená, že to bude víc do exitu. Šneku! Já tě zabiju na dálku a bude klid. Tohle tě zabije. Tak. Exit. Tamhle jsou houbičky. Ty nepotřebuju. Nebo to jsou jahody. Já tam asi nedoskočím, že jo? Já když sem vlezu, tak asi vylezu nahoru a spadnu tam potom. No jo, to bude ono. Doufám, že vylezu nahoru. Ježíš, on leze dolů. Medvěde, ty tupče, takovou dobu jsem lez nahoru. No, tak to je jenom bonus. A nebo se mám spadnout. Čeká, to se mi úplně nechce, sem padat dolů. Dolů můžu spadnout vždycky. On leze jinám. Já jsem vlesl někam jinam. Já už se nedostanu tam, kde jsem byl. Ale někam vede. Vles tam proboha. No každopádně tady jsem nebyl. Vylíku! Co děláte, vylíci? Nechte mě bejt. Zbláznili nějak? Byli takový míru milovný vždycky. Tady jsem nebyl. Tam je bonus. Žišmora, vypadni! Já jdu do bonusu radši. Se mě pověsil na záda. Se tohle. No, takže to je trampolínový level. A to je dobrý, že každý ten bonusový level je jiný. Tam máš život, nebo co to bylo? O, sebral jsem to. Ať už to je, co je. Jo, je to život. Mám pět životů. Ježíš, on je tam novej, tenhle ten prďola. Tak, už není. Mám, jsem to zalomil dolů. A já jdu furt někam jinam, než jsem původně chtěl. Už ani nevím, kam jsem šel. Vildo, nedělej nálety. Tady, že by byl exit. Úplně na opačné straně. Bylíku, nech mě bejt. On mě tentokrát nezaregistroval vůbec. Furt někam lezu a teď už je z toho totální bludiště. Jedním šutrem jsem sejmul dva šneky. Vilda, ten je zlej. Jsou možná dva druhy. Jeden zlej a jeden jenom tak pohodář. Já teda nevím,
čas tady není. Ale teďka teda už vůbec ani nevím, kde jsem. Jestli tady chodím furt dokola, jako jsou tady furt nový věci na sebrání. Tak asi ne, no ale... To je strašný tohle, kdo tohle to vymýšlel. Mývalé, pojď sem, nebo já už jsem tě zabil. Jsem ho asi zabil. Ne, nezabil. Tady je díra, nebo to radši to přeskočím. Není to díra. Exit. Vysvobození, uf. Tak to bylo šílený, co je, Ježíš, to už je boss. Jau? Já myslel, že ho to zmrazí, když ho trefím. Proč je to úplně jednoduchý? No. ...49 pláství a to jsem je ani nezbíral úmyslně a hodně jsem je vynechával. 12 jablek, 6 těch, jo, košíků, tolik, to je divný. No, takže to máme level complete, zřejmě možná, kdybych tam vlez znova a zmáčk start, tak možná. Když se to spustilo znova, ale já to zkoušet radši nebudu, kdyby se to náhodou doopravdy stalo. Takže máme tady jeskyni, tam nechci, protože tam víme, co se stane. Tam bude zase nějaký jezdící vozejk a na tom skončím. Takže půjdu na ryby nejdřív. Jo, tak ty vypadáš jako vilík, akorát, že máš jinou texturu. Já nemám šutry, zase mě sebrali. Co je tohle? Jo, to bude nějaká trampolína. Krabisko. Co to je? Komár nebo moucha nebo? No to je ryba, se tady plácá. Co jsem to s tím vyvedl? Já mám rybu? Jo, já sbírám duhový ryby, aha. Ale já potřebuju nutně šutry. Bez šutrů jsem jak bez nohy. Žabikuch. Tady mám nesmrtelnost, ryba, to komára, nebo co to je, jsem ještě nekuchnul nikdy, žába, tam máš komáry, co tady mě volizuješ? Žralok ten zelený, jak se jmenuje, krokodýl, nebo aligátor, to se pozná podle toho, jestli je to krokodýl nebo aligátor, jestli mu koukají ven zuby nebo ne. A teď nevím, komu koukají. Myslím, že aligátorovi koukají zuby. Nevím. Ale hlavně, že vím, že se to podle toho dá rozeznat. Koukají zuby. Schovává se do vody. Nemůžu koukat na zuby. Nebo krokodýl má taky takovou hubenou hubu, myslím. Já nevím, proč to vůbec někdo rozlišuje. Prostě krokodýl nebo aligátor a hotovo. Au. Tak. Starý známej. Zrovna tenhle, toho nemám rád, tu hubu. Já nemám šutry, sakra. Nutně potřebuju šutry, bez toho se to nedá. Ale ryba, ona ke mně skáče. To je taky zajímavý, že u každý jiný hry by to udělali tak, že když tam něco sbírám, tak to za prvý sbírám po celou dobu té hry. To samý. A když už udělají, že bych sbíral v každém levelu vlastně jinou věc, tam je nahoře nějaký život nebo co. Ne. Jenom košík. Tak by akorát změnili tu texturu té věci. A byla by to vlastně ta samá věc, akorát by to vypadalo jinak. Jako tak se to dělá v každý hře. Ale tady to udělali trošku jinak.
A když tady mám sbírat ryby, tak to není jenom ta samá věc, akorát jinak namalovaná, ale to ryba, která vyskočí z vody a plácá se tam a může ke mně klidně skočit, mě do náručí, což je zajímavý. Jak to, že tam padaly lístky z toho? Já vím, že nezbírám ty věci, ale já nechci padat dolů. Tam padaly lístky z té liány. Teďka z nich nepadá nic. A já tady za celou tady v tom levelu nebudu šutry, nebo co? Co? No tady je konec a není tady konec. Hele, lístky zase padají. Nejdřív zabiju tebe, ty už mě tady štveš dost dlouho, tak. A teď jdu zkoumat lístky. Padají z toho lístky. A teď už ne. A když pod tím projdu, tak padají. Aha, dobrý. A tady ten plajzák. Exit, hele. No jasně, tamhle košík a já vlezu do exitu. Tohle chci. To tam klidně nechám žít. Když nemám šutry, tak si teda vemu aspoň tohle, no. Můžu tě chytit? Že bych do tohohle chytal rybu, to je divný. Ale tady můžu jezdit přes vodu a ta voda bude asi vražedná. No a já jsem skočil, já musím asi na ty neurvaný prčic. No to je na milimetry, no tak to tady s tím blbým skákáním, to teda nevím. No to bylo málo. Tady je víc místa. Tam skákala ryba pode mnou. No žiju. No tohle je zase smrtelný, ježiši. Nemohl jsem mít někde horem, kde by to bylo bezpečnější. Zase takový hrozný skoky. Vlastně, ještě mě tady zapte, oni mě tam schoděj. No ještě to bude zajíždět pod nohama. Šutry, hurá, dejte to sem. Rybo, teda žábo. Už připravovala jazyk. Ježiši, co se to tady děje? Samý překvápka. Ale ne, tohle je hrozně blbý překvápko, tam nejdu. Já potřebuji horem, nemůžu jít tam, ten skočím vedle a je po mně. Ježíš, já už se nedostanu nahoru. No, tak to je blbý. Tady nemůžu slíst. No, ještě mě tady zabije tenhle ten houbař. Dobrý. Žabář. Další žabář. Já chci nahoru doprčit, tam je hamburger. Ne, tam se prostě už nedostanu. Jakmile jsem jednou spadl dolů, tak půjdu už navždy tady spodem. No, teď se tam vrátím pro hamburger. A spadnu zase zpátky, to víš, že jo? Ne, já to vím, že je to nějaký pofidérní. Co tyhle ty žaby kuší tady? Ježiši? Startující moucha. Já mám vlastně šuty. Tak, ale čekala. Já jsem to taky nečekal. Jsem je tak dlouho nepoužíval, až jsem zapomněl, že vůbec můžu používat. Ježiši, kde se tady objevila žába? Tady teď nic nebylo. Takový otravný zvuk to dělá ještě ke všemu. Takový otravný nepřítel s otravným zvukem. Asi trošku naživu, to vypadá tady dole. Tak. No, tak zase skok do dálky. Tak. Plácající se ryba, vodopád. Tam asi spadnu, to asi nepřeskočím. Tak jsem to, mě rovnou uklouzla noha, takže jsem ani neskákal. A máme tady bonus. Ryba. Občas padne ryba. A odskočí pryč. No to se tady moc nenažeru teda. Ona skáče vždycky pryč ode mě úplně.
A zabije mě ty úhoři nahoře, nebo co to tam jezdí? Krokodýlové samozřejmě. Přeze mě skočí rybání, neseberu. Tak tohle nebyl moc výživný bonus teda. Ryba se toho vždycky leknu, že je to nepřítel. No, taky tam nechám, když jí chrání želva. Bych se mohl vystřelit, tak. Tady radši spadnu. Přímo na rybu. Tohle šutřím. To by mohlo jít projít a tady je exit. Tak, třetí část levelu. No hele, skákající štiky. Ambáč. Štiky, tady se můžu někam odpérovat, ale já jsem asi k šutrům, no, a tamhle nahoru někam. Já radši půjdu dál, já chci vidět bose. Já se bojím, že se tady propadnu zase pod ten most a půjdu nějakou hroznou cestou. Takže to radši přeskakuju. Prči, co mě sleduje? Co s tím mám dělat? Nechte mě, pane krab. Já tě zabiju, jestli to nenecháš. Tu mě sleduješ, já nevím kam přes celou hru. Tak, jsou všichni mrtví. Spokojenej. Žába mě přeskočila. Ježiš, novej krab. To mi nevyšlo. Tak se tady všichni budeme přeskakovat. Žábo. Ježiši. Když čekám, že bude skákat, tak vyplazuje jazyk a naopak. Já už jsem ušel asi tak 300 km tady v té hře. Jenom v tomhle levelu. A furt nic. Moucha nastartovala, to asi nebude moucha, to bude asi komár. Musím to proskoumat, až to někde uvidím zblízka, tamhle. No, tak to jsem to proskoumal, ježišmarja, zase smrtelná voda. No a ještě smrtelný přeskakování. To teda nevím. Já musím zabít prostě. A nemůžu míru milovně s ním žít na jedné planetě. Tak jsme se minuli. Houba se zvukem. A exit. A teďka už bude boss. Doufám, že jo. Jaký bobr? Co ty děláš? Blbče? Neblbni. A co já s tebou mám dělat, ale hlavně? Se zastavil, tak mu skočím na hlavu. Aha, mi se bral život. Na těch... Turbo točící se ten... Bobr. Ne, po něm, jo. Se mi nezdá. Jo, takže ono jich tady bude zase víc, jo. A nebo to byl úplně normální nepřítel, to asi ne. Bude jich tady víc. Ale tenhle už bude bezpečný, protože před ním můžu utíct. No, cvoknul se. Tak, a než se zpamatuje, tak si tady odjedu. No, mě zabije stejně, nebo já se zabiju o něj dobrovolně. Já nestihnu ani utíct. Nežije nějak moc dlouho. Vždycky mě trefí. Konec. Byly tady jenom dva, ale výdržnější. 27 ryb, to je nic moc, no. 12 jablek, 2 košíky, 3 hamburgery, 10 štrlístků. Takže všechno je kompletní a teďka poslední. Ještě není poslední věc, protože tady ten
temný les, ten bude poslední. Ten se odemkne až potom. Tak teďka jdu do té jeskyně. A jestli tam budu jezdit na vozejku. Já chci diamant. No, takže tady sbírám diamanty. Zase něco lítacího tady musí být. To nesmí chybět nikde. Tam jsou šutry, to se musím vrátit. No tak teď už se tam nevrátím nikdy. Tady zatím nejsou jezdící vozejky, protože tady jezdící úplně všechno. Samo od sebe. No, teď bude nějaký bonus, no jo. On se tam nedá dostat. Co to je? To je nějaký krtek, ne? Modrý krtek zase. Šnek. Tohle to znova používání, tohle si asi vemu. Já můžu kopat. Je vypadni, já se tady učím dolovat. A mě to hodí přímo do toho nepřítele? Jsou normální. Tohle si teda vemu. Já jsem chtěl někde kopat něco, k čemu to může být? Tady jsou nějaký džoury. Z toho skáče nějaký sněhulák. To je ten krtek, akorát teďka je nějaký skákavej. Šutr. Já si vemu šutr teda. Já to čekal, že to pojede dolů. Bonus. O. Ne, krtka nechci. No proč se to nestíhám? Tak já budu prostě někde. Já budu stát tady a když tam něco bude, jak to seberu, jinak nemám stejně šanci to jako přeběhnout někam. Nebo mám? Asi mám? No mám, takže můžu to po dvou ubrát. Jo, on ještě není konec. Je konec, no. No to vždycky ještě hraje samo, ale už to nejde ovládat. Tekoucí voda. Jo, to je taky dobrý, no. Když mě to rozjede přímo někam a začne to pode mnou padat. Aniž bych tam skočil dobrovolně, co je? Tady chybějí podlahy. Musím počkat, než to vyjede. No tak, no to je dost. No ještě turbomyš nějaká. Voda mi tady kape na hlavu, ale to přece nevadí, ne? Ne, medvěda to zabíjí. Co se tady děje? Rychle pryč. To srdce, to jabko bych si vzal. Já to musím skočit asi na hlavu tomu krtkovi. Ne, nemusím. Jsem to sebral nějakým zvláštním způsobem. I bez krtka, no. Tohle už asi neseberu, nevím proč. Exit. Zajímalo by mě, k čemu byl ten krumpáč. Protože normálně na začátku to bylo přece ta síťka na motýly. Takže to musí být na diamanty. Ale jako jste neviděl nic, co bych mohl skrumpit. Naváděcí netopíři. No, to je ještě horší, než když běhají ve své lajně. A já si musím spadnout, protože to nepřeskočím. To je hambáč. Kdyby něco mohlo být. Jo, třeba netopír. Ale krumpy. No to pak nebudu mít, ale ty šutry, sakra. Tohle možná jde překrumpit. To zkusím. Jo. Tím se tam prokopu. Že to není na to, abych něco chytal. Ale abych se prokopal. Můžu ho takhle klepnout? Já si myslím, že ne. Tak ho zašlápnu radši. Je tady tajná chodba? Není. Ale tady je. A můžu se prokopat.
Turbo Myš. Tentokrát jí to nevyšlo. No to vede někam dál, já jsem se možná musel. Ale kdybych sebral to, ten krumpáč, pak bych umřel. Mám 3 životy, já jsem nějak začínám ztrácet. Já jsem měl 6. Tak bych se sem pak už nedostal. No, že by to vedlo někam. Do tajné chodby. Ne. Aha, tak to je blbý. To vede jenom, abych se dostal zpátky, takže to bude opravdu asi slepá chodba. Nebo špatná chodba. Abych radši šel furt dál, teda, než se zase vracet na začátek někam. Tak doufám, že to nebude ten případ. Tamhle srdce, tam můžu skočit. Teď zatím všechno ukazuje na to, že je mám jít nahoru. A já jdu ze zhora právě. Turbo myš. Nemám šutr. Tohle mi spadne na hlavu. To všude se tady musím prokopávat. Tak to nakonec vypadá jako správná cesta. Ale bonus. Jo. Tady je dobrý, že ten bonus mě nezabíjí. Jenom mě to vždycky trošku zmrazí a zbrzdí. No tak tohle je dobrý bonus docela. Tady se dá něco nabagrovat. Pokud mi to nezmizí hned před očima. Už jsem se řekl, že to byl život, on to byl vždycky ten košík s těma věcma vypadá jako život trošku. Když na to přímo nekoukám. Jo, jsem si ani nevšiml, že je přede mnou nějaká zeď, protože ono je to takový splývací s pozadím. A sakra. Už jsem se řekl, že to bude slepý. A teď jsem se asi dostal zpátky, ne? Já už vůbec nevím, kde jsem. Mně to přijde jako, že tudy jsem šel tam. Tak nevím, jestli ne, nešel. Takhle do kopce jsem nikdy taky nešel. Tady jsem vylez z té chodby. Tak asi jsem měl pokračovat sem. No a co tady? Já se nedostanu. Zkusím ještě přeskočit. To nebylo dobrý. Znova a lépe. Tohle parchanta skákacího tady musím sejmout, teď mě tady neotravuje. Zkusím si vzít ten šutr a hodit ho tady, když je tady takhle připravený. Třeba to tím sejmu. Ale opravdu, že jo? Tak to jsem teda nečekal, i když mě to napadlo. Zabiju Turbo Chrisu. Tak. Mám 100 000. Tohle tlustá Turbo Chrisa, ta už není moc turbo. Ale tady je náchodba. No jenže já už nemám krumpáč, no. Takže smůla. Musím někde najít, nebo co budu dělat, jestli se tam musí jít. On normálně zalez do díry, do nory, a ta tam předtím nebyla, aspoň mi to tak připadalo, že tam předtím ta nora nebyla a ten krtek si tam vyrobil. Tady zavřený s Turbo Chrisama. Rychle pryč, už jsem to nestihl. Slyšel jsem Chrisu. Se mi vůbec nelíbí. No tohle to nemohla bejt. Ta byla hrozně daleko. Hele. No jo, on si tam vyrobí tu noru. A zakuklí se tam. To je strašný bludiště. Jako kdybych tady... Naštěstí se tady nemusí moc nic hledat. Ale kdybych tady něco hledat měl, tak teda vůbec nevím. Prostě někam jdu. Doufám, že to někam vede. Kam chci.
Vždycky mě to vystřelí na nějakého nepřítele, aniž bych mohl vůbec nějak zareagovat. Exit. Se musím dotknout té cedule, když jsem za ní, tak nic. Ježiš, co je? Noví nepřátelé na mě hodili hned. Boss to ještě nebude, ne? Nebo jo? To je nějaký tvrdý. No to se nebude... Ne, to nemůže být boss, co to je za blbost. Nějaký speciální nepřítel. Tak zheblo to na mě, ubejvají životy, to se mi moc nelíbí. Tohle se rozjelo. Mýval jsem 6 životů, mám 2. Ale to snad opravdu je boss? Protože tohle není normální. Co mu trefilo? Na něj to asi nefunguje, musím mu skákat na hlavu. No tak já mu spadnu jednou na hlavu, po druhý už mi to ten skok nebere. Ale aspoň mě to zraní, když padám přes něj. Pojď ty prdělo, čekám na tebe. No zase, úplně to samý. Já jdu někam, kde je větší plošina, ale tohle není. No teď mě to konečně nezabilo jednou. Jsou všechny plošiny stejné. Tak pojď, dostaneš poslední ťavku, si myslím. Tak. Zajímavý. Tak to bylo rychlý teda. Díky těm kouzačkám, i když to byly dlouhý a chaotický levely, tak to bylo rychlý. No a teďka se tady otevřel tenhle ten Haunted Forest, což bude poslední. A já ho asi nedám, protože 2 životy, to se mi nelíbí. Tamhle co to, nějakou baterku mám sbírat? To je ono. Už mám 1. Proč je tady jasně, protože jsou tady bonusy. Co to je? Já nemám shooter. Počkat. Já vás tady musím trošku vykuchat, protože si tady chci sebrat jabko. Tohle se tady na mě ježí, na to asi skákat nebudu, to je nějaký dikobraz. Ale měl bych to zkusit, až budu mít víc životnosti. Oni mi ani do začátku nedají pořádnou životnost, teď to zkusím. No jde to zabít, dobře. Jsem nečekal teda, když to má ostny na zádech. Ale on není naváděcí. Jaký zblblej. Když je na povrchu. Když není v dolech. Jezdící v opice, nebo co to je? Surikata, tohle nedopadne dobře. Tam byly šutry, já je viděl. A jdu si pro ně. A život. Hehe, tak se mi to líbí. Počkat, nebylo tam ještě něco? Kýbl, to znamená životnost. Jak to, že tam nemůžu? Tady je nic, já jsem byl zamknutý neviditelnou zdí. No nevadí, tohle mi stačí, takže mám život víc, tebe aspoň sejmu, mám shooter. Můžu klidně pokračovat do prčic, to nebude tak jednoduchý. Ježiši. Ale tyhle checkpointy jsou tady udělaný dobře, že mě to nevrací přes celý level nazpátek, ale tam, kde jsem naposledy stál. Samou od sebe, ani nemusím žádný checkpoint aktivovat. Ježišmarja. Přeskakování plošin. Hezky jsem se vyhnul, to se musím pochválit teda, to zase jo. To jen tak nikdo neumí.
Tak. Baterka, jaký nový nepřítel. Ale ne, zase tyhle ty skákací šutry. Vyměřený na milimetry. No, taky umím házet, no ale na prd. No a mě to odpinklo někam, kam jsem nechtěl. To bylo těsný. Jsem jaksi pomalu zareagoval, abych zahnul doprava. Turbo myš, tak já tě zašlápnu, když nechceš šutrem do hlavy. Další turbo myš. Duchové, no tak to budu muset udělat tak, tak. Oni neumřeli. Nesmrtelnost. Turbo myš. Srdce zabereme. Co to mělo být? Musím rychle, protože on pak začne stoupat. Už bych mu nedoskočil na hlavu, tady by mohla být tajná chodba, nebyla, bohužel, ale vypadalo to tak. Co to bylo? On explodoval. Exit, rychle do exitu, když nemůžu trefit ani sovu. Ježíš, já jsem si říkal, co to tam je žlutýho, a ona to byla sova. Ne, ne. Skočil nějak moc brzo a pak jsem si to rozmyslel. Takže je dobrý, že si tady můžu rozmyslet ten skok. Teď želva lítací sakra se žlutýma očima, sova nejde trefit tím šutrem. Protože dělá moc nízký nálet. Tak to už jsem myslel, že nedám. Že už nevyberu. Bonus. Tam nosí baterky a co já s tím? Takhle se odpinknout od tohodle. A sebrat, no tak tohle blbej bonus teda. Jabko. No, jako blbej, ale hlavně lítá tam málo bonusů. Vždycky jenom jeden. No, to jsem si toho moc nenazbíral teda. Hezky, to schytala přesně mířený šutr. Jsem chtěl dělat druhý, už jsem machroval zbytečně. Ježišmarja, co je to se tohleto za speciální hýbací plošinku do všech stran. Ty kobras, nebo co to je, to nejde kobras, to je něco jinýho. Akorát, že nevím co. Ty kobras je černobílej. A nestřílí bodliny, jako nám vždycky někdo říkal. Co je zase tohle z plošinky na žádným pozadí, takže člověk neví, kam to jede. Jak daleko má skočit. Tohle asi nejde zabít. To kádu sem. Tam nemusím chodit, ale ježiš krysa. Tam nedoskočím. Ale nikam jsem dopad. A bohužel musím stejně nahoru. To je blbý. Aha, dobrý. Ty kryso, jedna poce. Tak, stálo ti to za to. Tajná chodba. To vypadalo, že tam není. A ona si i nikam nepovede. Protože já nevím, jak se odsaď dostat teďka. Ale to tady vyskákat někam ještě vejš. Jo takhle, rychle odskočit, než to odjede dolů. Dobrý, tak znova. A teď už to tady není. No tak tam můžu vyskákat takhle, aha. No, tak ještě jednou, teď už to tady je. Zmizni, teď tam vyskáču sám. Ježišmarja, tady budu týden na tady tom jednom. A teďka se konečně doskočím na tu druhou plošinku a pak spadnu. Ne, já tam prostě nevyskočím. Teď jsem úplně zapomněl, že mám ještě vyskočit, tak dělej, spadni. Takže pekelně se soustředit a přeskočit to normálně.
On se to ještě rozsynchronizuje. Teď. No, a nic na tom není. Tohle mě bude zabíjet, to vidím tady ty bodáky, nebo co to je, to jsou nějaký stalagmity nebo stalaktity. To je stejný jako krokodýl a aligátor. Jedno ze zhora, jedno ze zdola, je úplně jedno. Ale hlavně je důležitý to pomenovat 10x jinak. Mě to tady asi, no jasně, ono mě to napíchne, když jsem na té plošince. Jsem prostě rychle pryč a hotovo. Když ono to pokračuje zase dál, ale si zabiju jenom jednoho ducha, a pak můžu přeskakovat dál. No, ještě mi to takhle hodí na začátek vždycky. Umři. Exit. Bylo docela brzo, ne? To mi zdálo, že to je nějaký rychlý. Nepůjdu tam nahoru. Asi půjdu takhle hezky do exitu za bossem, protože mám 3 životy. Je sice šance, že bych tam někoho našel, ale větší šance podle mě je, že zhebnu. Co to je zase za bonus tohleto? To je zase nějaký divný bonus tohle. Život. Já ho dal. Já jsem bral život na poslední sekundu. Tak to byla pěkná náhoda. Cítím v kostech, že bych mohl zabít toho bose závěrečního. Taký nesmrtelný. Jsou tady na schvál, abych to mohl přeskákat. Proč? Mě to spadlo, mě to schodilo. Zabijeme. Sebereme. No vlastně, ona si musí vyskočit, abych ji netrefil. Prčic. Myslel, že to je krysa, tak jsem ji chtěl zabít šutrem, což by se mi stejně nepovedlo, takže jsem mohl rovnou skákat. Tady pozbírám. Jasně. Já ty ptáky ve hrách nemám rád. To jsou takový nespravedlivý. Korty naváděcí. No a když už tam nikdo není, tak si spadnu dobrovolně. Je zase to, že já nemůžu tady sem hodím šuter a pak musím půl hodiny čekat, než ho dohodím a pak můžu teprve skákat. Ne, že by to tady v tom nějak extra vadilo, ale je to znát. Děje se to. Tohle ta skákavá krysa. Aha, ty jsi tady. Ty jsi. Ty žiješ. Tobě musím skočit asi na hlavu nějak. Nemusím, já jsem tam mohl nechat. On tam prostě jenom měl nahoře 4 lístek. Ale kdybych ho nechtěl, tak se nic neděje. Teď jsem sejmul tu krysu ve skoku. A to byla krysa v tom v košíku. Tak, šutry ty máme. Běhající surikata. To asi nebude surikata. A furt lepší, než tomu říkal v opice. Co mě tam? To mě vraždila ta mis. No, už je jedno, co mě vraždilo. Ježišmarja. Červená karkulka a vlk. Růžová karkulka sem. No, takže vlk tady bude víckrát.
No jo. No, není zas tak nebezpečný. A je tam jenom dvakrát. To tam byl, ten bobr byl horší teda. A hele, to byla zábava, to prozkoumávání. Kdo chce opíct marshmallowy? Jsem si vždycky myslel, že je to marshmallown. Už nedávno, tenhle týden, asi včera dokonce, nebo předvčírem, jsem zjistil, že je to marshmallow. A ne marshmallown. Takže já jsem to dohrál. No tak jako celkově bych řekl, že teda nic moc. Jo. Zlatý Yogi Bear. Myslel jsem si, že to nikdy neřeknu, ale zlatý Yogi Bear. I když teda tohle jsem na rozdíl od něj dohrál. Je to mnohem lehčí, je to spíš pro děti, ale teda zábavný to moc není. Protože grafika nic moc, animace je taková kostrbatá. Ovládá se to celkem dobře, to zase jo, až na to, že musí se dokončit animace, než můžu dělat něco jiného. Ale to jsem na to narazil tak asi třikrát za celou hru, že mi to vadilo. Takže to by bylo asi v pohodě, no. Blbě se ovládá skákání, třeba na začátku, jak jsem musel skákat na ty balóny a jezdit po nich, tak úplně nejlehčí bylo si to vyměřit a na poprvé na něj prostě skočit. A to je, nebo na něj spadnout. A to je nejlehčí. Ale když jsem spadnul vedle něj a chtěl jsem skočit na to, tak já jsem se začal propadat do toho písku. A teď vždycky, když jsem skočil, tak jsem trošku popovylez z toho písku. Takže jsem skočil několikrát a nevěděl jsem přesně, kolikrát mám zmáčknout, než vyskočím úplně. Protože jak se dostanu úplně na ten písek, tak potom skočím. No a pak nemám vyměřený ten skok na ten balón a v tom letu se to tak divoce ovládá, takže na ten balón se mi skákalo strašně blbě. Což i to skákání někde jinde bylo pořád takhle splašený, takže na něco se trefit, třeba jak tam byly ty žáby v té vodě a měl jsem se trefit na ty sloupy dřevěný, tak tam se taky strašně blbě to trefovalo. Zkrátka všude, kde se musím přesně trefit na něco a ne jenom skočit do dálky, co nejdál, tak to je hrozně těžký potom. Protože ono je to hodně ovladatelný v tom vzduchu, což je zase dobře, já můžu někam skočit, teď si to rozmyslím a skočím zase zpátky, ještě než dopadnu. Takže tohle je super, ale když se potřebuji někam trefit, tak jak to strašně rychle zatáčí v tom vzduchu, tak je to spíš na škodu. Potom mě tam trošku otravovalo to, že když chodím do kopce, tak on se zpomalí, ta postava. Takže to je... K ničemu to vlastně není a jenom to otravuje. Kdyby to chodilo stejně rychle, tak je to v pohodě. A chybělo mi tam celou dobu to, že když házím ty šutry, takže když se skrčím, tak on pořád je házím vysoko. Vždycky, když hodím, tak on si zase stoupne a hodí ten šutr vysoko. Já bych potřeboval někdy hodit níž a to nejde. No a vybral jsem si tady jinou postavu. Já ještě zkusím toho medvěda, abych aspoň viděl, jak vypadá. No nemusím zkoušet, no už to tady vidím. No. Ono tak on moc hezčí není, spíše ošklivej teda, bych řekl. To má za haxny, nějaký drápy na nohou, nebo co? Právě když mluví pankáč nějaký. No tak nejím, tak ta holka byla asi hezčí než tohleto. No ale je tam zajímavý, jak jsem už o tom mluvil, že ty bonusy jsou zpracovaný někde jinak. A nebo ty věci, co sbírám, taky fungují jinak. Že třeba ten krumpáč, co seberu, tak v jednom levelu tu věc, kterou seberu, tak se prokopávám z dma. A když ji seberu v prvním levelu, tak je to síťovka a tou chytám ty motýly. A bonusy jsou tam taky super, že je každý jiný. Ale ještě něco jsem chtěl říct k tomu. Ale dvouhra. No dobrý je, že ty životy, mám hodně velkou životnost a super na tom je to, nebo já nevím teda, jestli super. No jako tady u té hry je to super, protože když spadnu někam, kde v normální hře ztratím celý život, tak tady ho nestratím, ale vrátí mě to tam, kde jsem spadnul. A ubere mi to jenom kousek životnosti. A jenom díky tomu jsem to dohrál, protože kdybych ztratil život, když spadnu někam, tak bych to těžko dohrál. Už takhle jsem tam měl dva životy. V jednu chvíli.
Takže to je super. Zároveň ty checkpointy, že nemusím opakovat půl levelu vždycky, nebo celý level ještě dokonce. Takže mě to opravdu vrátí jenom tam, odkud jsem spadnul. Tak to je úplně paráda. To snad je první hra, kde to takhle vidím, že je to udělané automaticky úplně. Nemusím ani nic aktivovat. To je paráda. Akorát, že ty levely jsou vlastně nudný. Jsou takový strašně obří. Už ty začátečnický první... No když, já vlastně nevím, co byl první level. Jsem tam vlastně mohl vybrat, co jsem chtěl, jaký svět. Takže jsem si možná nevybral ten úplně nejlehčí. Každopádně ne, že by v tom byly nějaký extra velký rozdíly. Ale jsou ty levely hrozně velký. A v těch některých už jsem opravdu nevěděl vlastně, kde jsem. A kdybych spadnul někam zpátky, tak vůbec nevím, jestli mám jít doleva, doprava, nahoru, dolů nebo kam. Naštěstí se mi to teda nestalo a našel jsem exit. Ale kdybych spadnul, protože já jsem třeba musel jít doprava, pak nahoru, pak doleva a dojít do toho exitu. A kdybych někde tam spadnul, tak teď nevím, jestli mám jít vlastně doleva nebo doprava nebo kam. To je úplně obří. No to je asi všechno. Ještě jsem chtěl něco říct o těch power-upech. Ne, o power-upech jsem nechtěl něco říct. Já jsem už asi všechno řekl. Šutry můžu sbírat. Různý bonusy. Má to samozřejmě velkou grafiku, jak jsem se bál, že nemá. Že zase nevidím dopředu, nevidím nikam, ale je to zase dobře udělaný, že se ten obraz správně posouvá, když třeba chci se podívat dolů, tak stačí se schejbnout a vidím dolů. Můžu se kouknout dokonce i nahoru, můžu, když dám nahoru, tak vlíz do nějaký, buď se jenom kouknu nahoru, anebo když je tam díra, tak do toho vlezu, což bylo snad jenom v jednom levelu, kde jsem vlez s těma kmenama. No a tam jsem asi vlez do, já nevím kolika, minimálně do 10, možná do 15 stromů. Pokaždý jsem vlez někde úplně jinde a vůbec jsem nevěděl, kde jsem. Takže úplná šílenost, co se týká přehlednosti v tom levelu. No ale přesto se to dalo dohrát, no. A bossové, k těm bych ještě řekl, ty jsou fajn. Jo a ještě ty bonusový kola jsou taky dobrý. Bossové jsou dobrý, že jsou zase jednoduchý, až moc bych řekl, že jsou jednoduchý. Spolu s tím, že já mám velkou životnost a vlastně můžu do toho bose pořád bourat. Skoro bych řekl, že pořád do něj můžu bourat a párkrát mu skočím na hlavu a je po něm. Ale aspoň to neotravuje a každý je jiný, takže aspoň jsem byl vždycky zvědavý, co tam bude za bose a co bude dělat. A ty bonusové kola jsou super, protože každý je jiný. Což má tu výhodu, že když udělají nějaký nudný bonusový level, nebo nějaký způsob, jak ty všechny bonusové levely vypadají a vypadají, pak fungují všechny stejně, tak buď to může být super a všechny jsou super, a nebo to udělají blbě a všechny jsou úplně na nic. A tady je každý jiný, takže to je těžký udělat blbě, protože vždycky nějaký budou dobrý a nějaký budou horší, což taky bylo. A někde se dalo nazbírat hromady věcí a někde zase málo. Ale to nevadí, tak aspoň každý je jiný a v každém to funguje jinak. A dobrý tam bylo taky to, že mi tam neubývá životnost. A jenom když mě nějaký ten nepřítel trefí nebo něco se mi tam stane, tak jenom na chvíli mě to zbrzdí. Takže mám potom problém ty bonusy sbírat. Trošku mě tam teda vadilo to, že když ten bonus vlastně skončí, tak jenom já přestanu ovládat tu postavu. Ta postava přestane být omračovaná, ale všechno ostatní tam funguje dál. Takže jsem si kolikrát říkal, a už mi došel čas a teď jenom koukám, všechno tam zase lítá dál. Ježišmarja, ještě hraju? No ne, nehraju, to už je prostě jenom konec, ale všechno tam funguje dál, jenom hráč nic nemůže dělat už. To je takový trošku divný. Tak to je všechno k medvědům. Nakonec teda nelituju toho, že jsem hrál za tu ségru, protože ten medvěd byl ještě ošklivější. Kdyby aspoň nebyla růžová akuále, no. Tak je to taková dětská hra. No. Jako kdybych si měl tipnout, co tohle je to za zvíře, kdybych to tady neměl napsaný, tak teda snad ani nevím. No, mně to přijde jako nějaký pankáč s drápama. No. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště.
co budu hrát. Tohle tady odstraníme. Jak se to jmenovalo? Nějak B. Nějaký Frankenstein. Stein. Stein. Jo. Kempingový dobrodružství. Takže příběh byl o tom, že rodina medvědů šla kempovat do lesa a dítě šlo na procházku. Tam zabloudilo, vyřešilo a přišlo zpátky a opeklo si marshmallowy. Odstranit řádek. Odečíst posílení platform. A už tady máme minus jedna. Robert Vankes nás opouští. Musím ještě odstranit tady pod tím někde. Ho musím najít. Mega Drive už není posílený. Takže tady jdu losovat. Přidat. Tak, z jaký platformy budu hrát příště něco? Se dozvíme hnedka teďka. A bude to Lynx. Už dlouho nebyl. A ten bude za chvíli úplně vymazaný. Lynx. Ještě je tady dost her, ale už se to blíží. Tak, takže co to bude na Lynxu? Něco, co znám podle názvu aspoň? Nebo něco, co vůbec mi nic neříká? Bubble Trouble. Já znám Bubble Bobble. To zná si každý. Samozřejmě nejlepší verze. Teďka bych kecal. Na Commodore 64 nebo na hracích automatech. No, teďka sám nevím. Protože na hracích automatech to bude určitě hrozně těžký, takže tam... Ale tam bude ta Bubble Bobble teda, ne tohleto. Tam to bude nejhezčí, ale asi nejtěžší. A já jsem to hrál, myslím, na Commodore 64. Určitě, no, to jsem na automatech nehrál vlastně. Tak tam to bylo taky super. A nikdy jsem to nedohrál. A je to i pro dva, to je super hra. Jednička, dvojka už je přebarvená blbost. Ale Bubble Trouble, to by mohla být nějaká variace. No, přebarvený to asi by mohlo být taky. A nebo to bude úplně něco jiného. Třeba to bude logická, nějaká s bublinama. Taky možný. No jinak tady se můžete podívat na tom odkaze na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností speciální. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou podpoříte, respektive posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budeme mít trable s bublinama. Já si teda osobně tipuju, že to bude nějaká variace na Bubble Bobble. Protože je to Bubble Trouble, což je takový podobný a je to populární hra. Takže bych to tipoval takhle. Jestli jo, tak to by to mohlo být super, i když ten Lynx má malý rozlišení, takže udělat tam hru, kde budou nějaký menší postavičky, to bude asi problém trošku. To už by byl pak opravdu jeden pixel jenom. Takže nevím, ale tipuju, že něco takového by to mohlo být. Ono to může mít taky posunovací obrazovku a pak to bude zase méně přehledný. Takže nevím, ale tipuju něco na motivy Bubble Bobble.